Tak jo, slyšíte mě všichni? Jo, zdá se, že jo. Dobrý, já jsem se dozvěděl, že mám spoustu času, mnohem víc, než jsem čekal, většinou to ženu, tak jsem přehazoval slajdy, tak máme to, můžeme se bavit jako hodně dlouho, jo, ale já bych to zkusil tak do té hodiny asi, jo, pak už to opravdu jenom skalní příznivce baví. Ještě si... Jo, takže je taková prostě asi tak 50-60 let dlouhá diskuze o tom, čím jsme vlastně tvořený, že jo. Proč jsme, jaký jsme, proč se lišíme jeden od druhého, proč 7 miliard lidí, je, každý je jiný a proč je, to tak bude vždycky. No a ty, jo, jinak jsou to teda česko-anglický slajdy, prostě nějaký jsem občas dal český, když jsem ho psal teď nově, ale zase, že by mě tak bavilo to překládat do češtiny, to ne. A tadykle vidíte, že vlastně optimisti říkají, většina toho, jak vypadáme, jak dlouho budeme žít, jaký budeme mít nemoci, jaký budeme mít preference, je způsobeno tím nurture, to znamená takzvaným fenotypem. To je to, kde jsme se narodili, co jíme, jak žijeme, jestli jsme střídmí nebo ujetí a tak dále. A 40% říká, že je nature, to znamená to, co je v našich genech, s čím nemůžeme pohnout. Prostě to, co jsme dostali od maminky a od tatínka. A pesimisti říkají, ne, většina jsou ty geny, můžete se prostě strhnout, že jo, a budete tlustý po mamince, nebo prostě dostanete prostatickou rakovinu po tatínkovi a tak dále a můžete žít jak chcete a kde chcete a stejně vás to dožene. Takže tohle jsou takový dva extrémní názory a ona pravda bude někde mezi, ale já se taky kloním spíš k tomu, že teda většinu, že ten genotyp náš není tak silný, že ho můžeme nějakým způsobem překonávat. A nebo s ním prostě nějak, no tak překonávat, nemusíme ho překonávat, že jo, a pracovat s ním. No a teď teda... mluvíme o DNA, že jo, o genech a tohle je takový slide, který prostě mě nepřestane šokovat, že jo. Když bychom si natáhli DNA z našeho těla, tak ji natáhneme několikrát od slunce k Plutovi, asi 15krát prostě, to je kojence. Jo, takže my bychom ji natáhli třeba ještě o jednou víc, nebo dvakrát, nebo tak nějak. Je to neskutečně dlouhý. Kolem naší DNA by Boeing letěl 5000 let, kdyby se natáhla. Tu, kterou máme každý v těle. Jo, dokonale zabalenou, prostě dovedete si představit, každá buňka má 2 metry DNA. Takže to je prostě nepředstavitelné množství DNA a přesto se v ní velice dobře už v současné době vyznáme. Ale stojí to prostě za, řekněme, za uvědomění si, jak v tom v našich chromozomech, tohle, co si ještě možná pamatujete ze školy, nebo já nevím vlastně, co se teď učí, ale vidíte, jak je to krásně takhle všechno, ta DNA, jak je dokonale zabalená. Jo? Prostě 2 miliardy let evoluce vymysleli tak neskutečně kompaktní zabalení, že prostě tuhle nekonečnou délku DNA zbalíme do toho našeho těla a ještě je tam spousta místa pro všechno ostatní. No a tak teda, když jsem se koukal o víkendu, tak... v časopise Nature, což je takovej ten prostě před lety, před 20 lety to překládali jako časopis Příroda, že jo, tak teď už se to nechává, tak prostě v minulým týdnu vyšlo, že Američani osekvenovali 250 tisíc svojich občanů a Britové dokonce 500 tisíc už, to znamená celý ten genom každého z nich, a to je 3 miliardy písmen. A pro ilustraci, v roce 2000
byl představený první osekvenovaný lidský genom v Bílém domě, v Oval Officeu. Clinton prostě představil shodou okolností dokonce dva genomy najednou, které byly jako soutěžní. Jeden byl za státní peníze v univerzit a jeden byl za soukromé peníze s firem. Jo. Docela se to zdramatizovalo v té době, protože ty univerzity na tom pracovaly leta letoucí, no a pak do toho vlítnul soukromý biznis a ty je předjeli a udělali to, zvolili jinou technologii, předjeli je v tom roce 2000 a bylo to fakt jako drama, který došlo tak daleko, že Clinton jako prezident, prostě, který často nemá čas na vědu, jo, ale tak je donutil, aby se sešli ty dva protagonisti obou stran a dohodli se, že to budou, že ten genom představí ve stejnou chvíli, že se to nebude patentovat, že se nebudou vymýšlet blbosti a tak. No a tehdy odhad byl, že ten jeden genom vyšel na 3 miliardy dolarů. To znamená, že každý písmeno, je to zhruba 3 miliardy písmen, každý vyšlo na 1 dolar. Jo? A teď najednou za 20 let máme, že tady jich udělali 500 tisíc. A to vlastně v jednom projektu. Jo? Tak si to přepočtěte, to by byly kvadriliony dolarů. Ta cena sekvenování šla tak prudce dolů, jako v počítačích rychlost, s ničím podobným to není srovnatelný. To znamená, to, co stálo 3 miliardy dolarů před 25 lety, řekněme, vyjde v současné době někde na 500 až 1000 dolarů maximálně. Jo? Takže můžeme vlastně, a tehdy to bylo, tehdy se diskutovalo na těch nejlepších fórech, čí je to genom, pak se ukázalo, že to byl asi teda Jamesa Watsona, přece jenom jo, ty muži si to nějak snaží, prostě si tam ten svůj genom teda dostal. No a co to teda je, co to přináší, jo? Proč? Proč tohle to dělat? Ještě tehdy byla diskuze, že to jsou vyhozené peníze, že se v tom stejně nevyznáme, že to je šílené množství informace, prostě, kdo to bude interpretovat. Na tož každý z nás je jiný, takže k čemu tohle to vlastně dělat? No, taková diskuze už je pasé, že jo? A protože ta užitečnost toho je mimo veškerou diskuzi. A je to prostě tyhle ty obrovské množství písmen, 4 písmena, G, A, C, T, že jo. To jsou všechno, jenom tyhle ty 4 písmena, těchto všechno je zapsané. Tak prostě podařilo se zmapovat tím, že se to porovnává a honí se to počítačema a nemáte představu, prostě miliarda těch počítačových úkonů za vteřinu, to není žádný problém, jo, prostě, no a porovnává se, snaží se z těchto trilionů a kvadrilionů GACT najít smysl. Proč někdo dostane rakovinu, proč jiný ne? Proč jeden má hudební sluch a proč druhý ne? To tam všechno je, o tom není nejmenších pochyb, jo? Ale něco z toho vyskakuje a něco je tajemný. A možná uvidíme, jelikož máme právě čas, tak to už jsem nedělal tak dlouho, že jsem vlastně, budu se sám koukat, co tam vlastně najdem v tom mojem genomu. No a takže se na tohle samozřejmě taky dali soukromí firmy, které si řekli, to je dobrý biznis, nechte se osekvenovat a my vám to interpretujeme a všechno, jenom si to zaplatíte prostě. Je to snadný, že jo, naplivete do nějaký zkumavky, zabalíte ji, pošlete a my už se o všechno ostatní postaráme. Jsou u toho různý etický otázky, to znamená, jestli pojišťovny ve chvíli, kdy zjistí, že máte špatný mutace a že jste prostě na tom hodně mizerně, tak vám zvýší pojistný, že jo, a tak dále. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Zdá se, že zatím to tak dramatický není, že se tohle co nějak celkem neprolíná. Tadykle, takže k tomu se za chviličku dostaneme. Že jo, teď v Brně teda sekvenují prvních 1000 českých genomů.
Ono z toho se dá vyčít neskutečně moc, i co se týče historie. Jo, třeba Přemyslovce, samozřejmě stačí prostě, když navrtat kost, posekvenovat Přemyslovce, říct, jestli to jsou opravdu to, co si myslíme, že je Přemyslovec, jestli je to Přemyslovec, nebo jestli je to nějaký podstrčený kostlivec. Tohle je všechno snadný. Dá se osekvenovat neandrtálci a jiný hominidi a zjistit, jestli spolu měli sex, jo? Což je obzvlášť teda zajímavý, protože třeba neandrtálci a kromaňonci se hodně lišili. Bylo to tak trošku, jako kdyby jsme měli třeba sex s gorilou, jo? A přesto to teda občas udělali. A prostě dá se vyčíst opravdu neskutečně informací. Dá se jít do takových věcí, jako je zločinnost. Jo? Tak možná, že pokud se koukáte na ty seriály takhle Miami Vice a tak, tak jak vezmou vzorek, že jo? A takhle to dají do přístroje a už jim to tam běhají ty vlnky a písmena. Takhle rychlý to není, ale blíží se to tomu. A opravdu v současné době, nevím, jak je to v Čechách, ale ve Spojených státech i za malej přestupek musíte odezdat svoji DNA. Ta je daná do nějaké databáze a je osekvenovaná takovým trošku povrchním způsobem. A ve chvíli, kdyby a projede ta databáze všechny zločiny, které se staly třeba v posledních za váš život a kde se brali DNA, a můžou vás svázat s věcma, které jste udělali před 15-20 lety. Snadno. A děje se to samozřejmě. A taky se takhle daří dostat z vězení lidi, kteří dostali třeba do životí. Protože se vrátí k těm vzorkům a zjistí se, že vlastně to není jejich DNA a byli odsouzený. Jo, třeba to sperma není jejich a tak dále. To už tahle vlna víceméně přešla, protože to už se opravdu udělalo. A jenom takový jeden příklad, který uvádím, aby jsme si uvědomili sílu těchto věcí. Prostě v LA před pár lety prostě chytili nějakého mladěcha 18-letého, jak ukradl kolo. No a takže ve chvíli, kdy ukradnete kolo, musíte odezdat DNA, osekvenovali, sjeli a teď si říkají, pánečku, tahle DNA byla nalezená ve vagíně nějaký zavražděný prostitutky, takže si řekli, no jo, no ale to se stalo, než on se narodil, že jo. Tak si říkali, no tohle to nesedí, ale hned je napadlo celkem jednoduše, že to mohl být jeho otec, ta nejbližší. No a ale zase nemůžete podle zákonu odebrat DNA člověku, který nic neudělal. Jo, takže prostě dva agenti FBI chodili za tím jeho otcem tak dlouho, až když prostě v pizzerii odhodil nedojet, to je trest za to, když nedojídáte, že jo, nedojet prostě ten okraj té pizzy. Oni to zbalili, osekvenovali z těch slin na té pice, zjistili, že to je on, prostě dostal do životí nebo pro vás, jo, to už je jedno, v Kalifornii asi jenom do životí, za to, že jeho syn ukradl kolo. Jo, tak lze se dostat poměrně daleko DNA. My tady všichni, jak tady sedíme, tak tu zanecháme takzvanou genetickou stopu. Takže kdyby jo, se někdo snažil, a to by stálo hodně peněz a úsilí, a osekvenoval, co tady necháme, tak by zjistil, že jsme tady seděli a tak dále. No a jinak zajímavý je třeba právě, že český genomy, že jsme opravdu diverzní, mohli jsme vyhnat Němce, ale DNA po nich zůstala tady. Maďaři jsou ještě trošku diverznější, ale jinak opravdu jsme jako hodně promíchaný, jsou tu keltský geny, neandertalský, prostě je tady všechno. Takže to je zajímavý, jo? Nejsme homogenní, to je vždycky dobrý, jo? Ve všem je diverzita je dobrá v přírodě. No a v současné době taky už to jde do toho bodu, zatím je to zakázaný, už to bylo spuštěný, ale pak to bylo na základě soudních rozhodnutí stažený, že když se dva mladí setkají a řeknou tatínkovi a mamince, aby jim zaplatili osekvenování a aby jim ta firma předpověděla, jak bude vypadat jejich dítě, když se to spolu rozdají. A bude mít modrý oči,
preferenčně nebo ne, bude mít že jo, plavý vlasy nebo rovný nebo kudrnatý, bude mít nějakou další záležitost a tak. Takže designer baby, jo. A když jim to vyjde, že se jim to nehodí, že jo, tak řeknou a tak ne, tak jdeme domů a necháme to plavat. Takže tohle je zastavený, jo. To zatím teda opravdu ještě není možný. Ale ukazuje to, kam věci můžou jít. A to jsme jenom na začátku. No to je samozřejmě, sourozenci, to je právě ten fenotyp a genotyp, že jo? Jo? Sourozenci mají tu DNA velice podobnou, ale nemají stejnou, že jo? Pouze jednovaječní dvojčata mají stejnou DNA. Jo? To znamená, po oplození, když dojde k rozdělení, takže jednovaječní dvojčata mají opravdu stejnou DNA, rozdíly jsou úplně zanedbatelné, které nastaly prostě mutacema v tom embryonálním vývoji. Pro ilustraci, já jsem to zapomněl, ale v Anglii je určitý počet jednovaječných dvojčat, řekněme někde 800 nebo takhle nějak, všechny už jsou osekvenované. Kdybyste byli jednovaječný dvojče v Anglii, tak už jste osekvenovaný, už vám sebrali i lejno, prostě naprosto jste protřepaný. Tam není jediný starší jednovaječný pár, který by prostě nebyl takhle proklepnutý. Protože to je samozřejmě geniální materiál pro studium. Jo? Když máte stejnou DNA, tak vlastně ten genotyp je stejný a můžete pozorovat, jaký je rozdíl mezi fenotypem. Takže nejcennější jsou jednovaječní dvojčata, které se rozešly v dětství. Jedno šlo do téhle rodiny a druhý šlo do té rodiny, protože třeba tam byl rozvod nebo něco takového. To znamená, že měli úplně jiný mládí a zjišťuje se, jak se liší a proč. Jo? Takže, ale jinak DNA, to ještě uvidíme, mezi náma jsou celkem velký rozdíly. No a takže, jelikož máme na to čas, tak se můžeme podívat třeba do mýho genomu. A já jsem tam dal heslo a tak, já ten svůj genom neutajuju. Takže když si budete chtít v něm pohrabat, tak to tam máte napsaný. Právě, že já jsem vlastně s tím úplně přestal, nebo zapomněl jsem na to všechno, až když jsem se dozvěděl, že co máme času, tak co z toho prostě vyčtete? Jo, tadykle prostě, víte co, ještě vteřinku, já se v tom zorientuju sám. Jo, původně mi toho poskytli mnohem víc, než vám ukazuju. Část toho je stažená, zase kvůli soudním sporům, ale prostě pokud byste chtěli třeba dát nějaký dárek dětem, tak jim zaplaťte osekvenování. Oni se vám odmění, protože vás kritizují, jakou jste jim předali špatnou DNA, že jo? A což se mi jako v zásadě už stalo. Tadykle třeba, když klikneme, kolik mám neandertalský DNA. Jo, on ten internet je nějaký pomaloučkej. Jo. No tak třeba mám 2%, kolik tadykle, 2% mojí DNA je neandertalská. Jo? Je to dokonce 33% lidí, co posílají do Kalifornie svoji DNA, taky má míň. Takže to je tak, to není nějak výrazný. Potom třeba vám předpoví z té DNA, kdy se budíte, jo, než se to odevře, tak mám se budit 6.42, že jo, no neříkám, že se v tu chvíli zrovna budím, ale jsem raní ptáče, jo, takže tam se docela trefili třeba. Spoustu věcí, třeba jestli chřest cítím, to je... Nevím, jestli jste si to někdy uvědomili, ale když sníte chřest a potom se vyčuráte, tak buď cítíte v té moči takový intenzivní pach, velice specifický, anebo ne.
je to rozdělený takhle a teď teda, jak to vypadá, 79% ho cítí z nás tady, co sedíme, a 20% ho vůbec necítí. Jo? Já ho cítím, takže fajn, to taky trefili, že jo? A tak dále, jo? Můžeme jet prostě, těchto znaků je spousta. Můžeme jet o tom, jaký mám ušní mas, mám ho suchej nebo vlhkej, že jo? Mám tadyhle Darwinův výběžek, takovej ten, nebo mám chlupatý uši, nebo nemám chlupatý, a tak dále. Takže jo, odkud pocházím, to většinou lidi zajímá, že jo? Odkud Ancestry Report, jo? Právě je to takový vykastrovaný, těch dat je tam mnohem víc, jo? Oni to prostě ze zákona teď podle různých problémů to nemůžou analyzovat, tak já mám 57% východní Evropu a 40% západní, takže to celkem pro mě není žádný drama. Slyšel jsem, že lidi, kteří se tady nechali sekvenovat, ze začátku to byly často teda ta modrá krev, že jo, který celkem na to měli peníze a hlavně je to zajímá velice. No a od lidí, kteří je sekvenovali, tak jsou taky takový příběhy, že prostě ve chvíli, kdy jim to nevyšlo, tak říkali, no to máte binec v tom, že jo, a tady vám to zaplatíme, ale nikde to neříkejte prostě, špatně to vyšlo úplně nemožně, že jo, z Ruska tady mám DNA, že jo, zatímco jsem šlechtic původem z Dánska a tak. Takže takovýhle případy byly, lidi si to prožívají. Další věc je třeba určování paternity. Tatínky celkem pochopitelně zajímá, jestli to dítě je jejich. V zásadě ty děti, které teda jsou takhle mimo, řekněme, to manželské lože, ty procenta jsou různý, že jo? Ve Francii bude vyšší než třeba ve Skandinávii, ale prostě je to solidní procento, dá se to na to zjistit velice jednoduše, prostě jenom vezmete dítěti kartáček na zuby, že jo? Když nikdo není doma, takhle ho vytřete pěkně, pošlete a přijde vám, že tatínek zrovna shodou okolností nejste. No a na tohleto už je v současné době ve Francii to způsobovalo tak velký problémy, že to zakázali. Jo? Takže prostě nesmíte k účelu určení paternity, nevím, jak to mají přesně zařízený, ale prostě tenhle test se nedělá, nebo musíte na to mít povolení obou rodičů a tak dále. Co tady máme dál? Já nevím, jo, jestli mi zvoní v uchu, nebo ne, hudební sluch, jestli mám, jestli cítím cilantro, to se podíváme, že jo, protože to jsem sám zvědavej, to jsem ani neviděl, tohle fakt ne teda. Tak se odevří. Nebo jestli třeba mě koukšou komáři, že jo. Jistě jste si všimli, že někoho komáři hodně koušou, někoho míň, protože někdo takzvaně smrdí, voní jim, někdo ne. Tohle to se zdá, že teda je opravdu mizerný rozlišení, zhruba na dvě polovičky, že jo. Tyhle mají musical pitch a ty druhý ne. A já, jak to mám? Mám zhruba stejný šance, jo? Takže tohle řeklo úplný prd. Ale aspoň jsou féroví, že jo, nevymýšlejí zase, když to nemůžou určit a tak. Takže tohle je prostě ukázka jenom zlomku, co lze z těch genů vyčíst. A tohle jsou takové legračnější věci. Že jo? Ale prostě občas to může být drama. Třeba ten konkrétně tuhle firmu založila manželka chlapíka, který se jmenuje Sergey Brin. To je nějaký ten, co založil Google, prostě miliarda dolarů, žádnej peníz. A takže jí dal prostě asi 100 milionů dolarů, že ho nechal se osekvenovat hned na začátku. No a přišla rána, protože zjistil, že má takzvaný early onset Parkinson. Jo, to znamená, že prostě dostane Parkinsona každou chvíli. Takže když poskytovali tuhle službu, a teď je to, myslím, zase prostě kvůli soudním rozhodnutím zastavený,
tak tam bylo, chcete vědět ten výsledek, jestli máte teda dědiční sklony k Alzheimerovi anebo k Parkinsonovi a tak. A pak se vás to, takže jste klikli, že chcete. A pak se vás to zeptalo, fakt to chcete vědět? Tak ještě jednou, že jo? A pak teda na vás vyskočil ten výsledek, já jsem to jednou teda zažil, ještě když to bylo právě povolený, a to už je hodně let. A hned se tam objevilo telefon na psychiatra 24 hodin, prostě, jo, že když je možný volat. Takže ne všechno je takový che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 ch
vzniku nějakého typu rakoviny, který v rodině třeba víte, že se vyskytoval, tak víte, že máte smůlu. Na druhé straně, my jsme, aspoň doufám, že jo, vědomostní společnost. To znamená, že je lepší vědět, než nevědět. Ve chvíli, kdy takovouhle informaci máte, i když je třeba negativní, tak máte spoustu času změnit svůj způsob života, prostě zakalkulovat tuhle tu informaci a nějak s ní pracovat. Takže já jsem jednoznačně zastánce toho, že sekvenování a hledání prostě mutací, které způsobují choroby nebo které vás predisponují k nějakým chorobám, které dostanete za 20-30 let. Jak víte, někdo prostě může kouřit jako fabrika, umírá v 90, že jo, a celý život kouřil a všichni z toho melou, jak je to úžasný to kouření a tak, že jo. To jsou samozřejmě idiocie úplný, protože ten člověk je prostě výjimečný a dalších 99 takhle, který kouřili, tak se těch 90 nedožili v tichosti, že jo, dostali raka, plic a tak. Takže, ale dobře, ten člověk je zajímavý potenciálně, protože jak je možný, že vydržel teda jeho plíce takovouhle nálož, jo? Stejně tak je zajímavý osekvenovat třeba Reinholda Messnera, že jo, toho horolezce, protože ten říká, no já nevím, jak lidi lezou po těch horách, ale já vždycky s taťkou a s bráchou, my jsme to vyběhli, prostě jsme na ty hory vyběhli. A ty ostatní nějak se zadejchávali, že jo. Takže samozřejmě bude fajn ho osekvenovat a zjistit proč. Když Číňani osekvenovali Tibeťany, tak zjistili přesně mutace, které umožnili zhruba před těma, já nevím, 5000 a tak dále let se dostat do výšin 3-4 tisíc metrů a prostě mají mutace, které jim umožňují v těchto těch vysokých nadmořských výškách mnohem líp fungovat. A tak dále, a tak dále. Takže takovýhle legrací a zároveň závažných věcí nám to sekvenování v současné době umožňuje a když vás to bude bavit, tak vás to nemusí stát moc peněz. V podstatě vás to může stát velice málo peněz. A půjdeme dál, jo, třeba tadyhle, jo, jeden slide mi tam zůstal, Ozzy Osbourne, ty mladší ho budou znát, že jo, tak to je takovej prostě exponent. Teď je na tom prej zdravotně špatně, že jo, takže prostě jsou zajímavější lidi, že jo, ale on se nechal nakonec. Kam tohle to všechno povede? Co jsem tam napsal? Prostě, jak se říká, anybody's guess. Jo. Dokud si nebudeme moct editovat, to znamená upravovat naší DNA, tak je to všechno docela předpověditelný a myslím si, že opravdu to pomůže prodloužit lidský život velice výrazně. V zásadě si myslím, že by bylo ideální, když by maminka dostala prostě na flešce genom svého dítěte hned jak jde z porodnice. Nakonec v některých státech, ve Spojených státech tohle to už je, ale jenom pro určitý choroby, kde třeba bodová mutace, to znamená jedno špatné písmeno z těch 3 miliard, opravdu může znamenat, že máte smrtelnou chorobu a zemřete na ní. Takže aby to ta maminka věděla. Takže zhruba takhle na nějakých 250 chorob jsou skrýnovaný. Moc se to nerozšířilo, protože přece jenom je tam skepse z části lidí, nechtějí to vědět a tak dále, zase z dobrých důvodů, že jo. Milí neurazitelní, zdraví vás Jarda Jirák, autor Večeru na FFUK a rozhovoru u stolu pro tři.
Pokud se vám neurazitelná videa líbí, prosím, podpořte moji další tvorbu na herohero.co/neurazitelný. Najdete tam taky celou dnešní přednášku v neskrácené verzi, včetně diskuze, bez reklam, a to všechno o týden dřív než na YouTube. Díky, že se díváte a že nekloužete po povrchu. Užijte si přednášku. Ale v dlouhodobé perspektivě, ve chvíli, kdy ty miliony těch rozdílů písmen mezi náma tady zmapujeme, tak si myslím, že to opravdu přinese obrovský benefit pro lidský zdraví. Takže to je to fajn. Samozřejmě, jako je to se vším, jako je to s atomovou bombou, že jo, buď můžete mít atomovou elektrárnu nebo atomovou bombu, tak tady je takovou bombou metoda, která se jmenuje CRISPR, byla za ní udělená Nobelova cena, a která umožňuje ten lidský genom změnit, prostě zeditovat, vyměnit písmenka. A tohle, když uděláte, tak opravdu si začínáte hrát s ohněm. Protože my jsme ten genom zdědili se vším, co s tím, co to přináší. Ale ve chvíli, kdy vy tam něco změníte u toho dítěte, tak všichni jeho potomci už budou tuto změnu nést. A vy třeba máte dobrý úmysly a chcete tou změnou toho genomu, chcete zabránit, aby to dítě nedostalo nějakou chorobu. Ale vy nevíte, jestli mu nespůsobíte jinou chorobu. Nebo jestli je tam, to písmeno má ještě jiný kontext, než jenom ten, který vy opravujete. A krásným příkladem byl, že jo, tohle bylo eticky, je to zakázané v civilizovaných zemích, ale před pár lety jeden Číňan na konferenci řekl, a já jsem to teda zeditoval, že jo, tady mám jako děti a už jsem to změnil a oni nemůžou dostat HIV a tak. A někdo mu tleskal, že jo, a někdo jako pískal. Číňani byli nadšený, že mají takovýhle, jako, protože oni chtějí teď za každou cenu být vepředu s něčím. No a takže prostě byl hrdina, ale jenom pár dní, jo. A pak si to ty Číňani rozmysleli a zhaftli ho a zmizel úplně. Dokonce se říkalo, že ho střelili. Pak zase vyplaval a zjistilo se teda, že mu napařili prostě asi 3 roky nebo 4 roky. Takže vidíte, jak je ten terén i právně poměrně nejasný. Ale každopádně teda od té doby zatím žádný editování nenastalo. Takže uvidíme, jak se to taky bude dál vyvíjet. Jo? Ale to je právě to hacknutí a tak, že jo, ty divoký názory jsou takový, že ty bohatší z nás si zaplatí editování genomu a odstraňování chorob, vytváření modrých očí, blondětejch vlasů, dlouhýho života a tak dále. Ty chudí, ty budou, aby byli hubený a vysoký a tak dále. Všechny tyhle ty kritéria, které jsou pro většinu lidí nějakým způsobem populárnější než jejich opačný. Uvidíme, zatím teda to tak dramaticky nevypadá, ale tyhle si možnosti prostě pomaloučku nastávají. No a takže to jsou takový ty dva elementy, ten fenotyp a genotyp, nebo ta příroda a chování, který nás tvarujou, ale pak se do toho dostal právě ještě ten třetí element, a to jsou mikroby v našem těle. A to je celkem nová záležitost, zhruba tak asi 15 let. Proč jenom takhle krátce? Což je samo o sobě překvapivé, protože samozřejmě lékaři a mikrobiologové věděli, že je v nás spousta bakterií. To se ví 100 let, to není žádný tajemství. Jenomže dokud je nemůžete sekvenovat, tak vlastně nic moc nevíte. Dáte si prostě stolici, nebo setřete z kůži, nebo vezmete sputum, split, uvidíte tam bakterie, které se tam Brownovým pohybem kmitají. Jedna má bičík, jiná ho nemá, jedna je gram pozitivní, druhá je gram negativní, a to je tak asi zhruba všechno, co o tom můžete říct. Jo? Tohle se totálně změnilo, když vznikla možnost toho sekvenování, to znamená přečíst genom, nejenom ten lidský, ale všech bakterií, které ve vás jsou. To bylo naprosto zásadní. A to se stalo zhruba
cenově dostupné a technologicky dostupné tak před těma 15-20 lety a je to jedna z nejdynamičtějších oborů biologie, vstoupí to do medicíny, už to do ní vstupuje. Když já jsem o tomhle přednášel, tak poprvé asi před 10 lety gastroenterologům a říkal jsem jim prostě, tady budou z banky stolice, tak si říkali, no jo, to je takový ještě celkem povídálek. Tak teď už loni byla založená v tom Mayerově nemocnici. A k tomu se dostaneme za chviličku. A co ten mikrobiom teda je? Že jo? Tak jsou to prostě všichni mikroby v našem těle. A jejich obrovské množství, jo? To jsou prostě nějaký triliony buněk, prostě jsou maličký, tak je jich hodně. V zásadě je to zhruba, si to můžete tak zapamatovat, že řekněme, že na každou jednu vaší buňku připadá jedna buňka někoho dalšího, kdo ve vás žije. Jsme prostě chodící zoologický zahrady, že jo? A dokonce i děvčata, který se snaží teda sterilizovat prostě a různým způsobem se sprejovat, tak jsou stejně zoologický zahrady jako ty špinavý chlapy. Jo? A moc se s tím nedá udělat. A jsou případy takzvaných bubble babies a tak dále, dětí, které nemohly mít žádný mikroby v sobě, protože by je imunitní systém zabil. Takže to je pár případů, že jo, většinou se nedožili dlouhého věku. Prostě my bez těch mikrobů nemůžeme existovat. To je součást našeho těla de facto. Takže jsme takový superorganismus, opravdu, v plném slova smyslu. Jo? A je to zajímavá záležitost. A možná to nejzajímavější, nebo těch zajímavých aspektů je strašně moc. A ten mikrobiom, práce o mikrobiomu vychází, já nevím, troufnu si říct úplně v klidu, 100 denně. Jo? A kdybych to sledoval jenom trošku, tak nedělám nic jiného. Jo? A mě to za stolik nebaví. Já o tom mluvím jenom potom, protože o tom nikdo jiný tady nemluví. Ten nárůst informace je gigantický. A možná pár věcí, které stojí za to si zapamatovat. Jedna z nich je, že prostě v náš lidský genom, tak jak jsme si mluvili o něm před chvílí, a všechny ty znaky a tak dále, choroby, které z toho můžeme vyčíst, to je jenom zhruba 23 tisíc bílkoviny kódujících genů. Jo. A my každý v sobě máme, rámcově, kolem 1000 bakterií. A každá ta bakterie má zase někde kolem 1000 genů, když to zjednoduším. Takže to je 1000×1000, to je milion genů, který něco kódujou. A náš genom ale je jenom nějakých 20-25 tisíc, někde mezi. Jo? Není to úplně, to je zase na jinou přednášku a tak dále, někde 23 tisíc zhruba. Tak si představte, že vlastně ty bakterie v nás vyrábí spoustu svojich bílkovin, který tam dělají si tam svoje, že jo? Žijou si tam, rozmnožujou se a tak dále. Ale a těch bílkovin je strašně malé množství, ale jsou hrozně rozdílný. Takže a my začínáme zjišťovat, že tyhle ty bílkoviny můžou mít vliv na obrovské množství věcí, o kterých jsme netušili vůbec, že bychom je spojovali s tím mikrobiomem. Většina toho mikrobiomu pochopitelně je v našem střevě, že jo? Zejména v tenkém střevě, ale i v ústech je to slušný. Myslím si, že tam je někde nějaký další slide, který o tom říká víc. No a teď vlastně to, co mě osobně přijde fascinující, a to, že když by my jsme se tady všichni osekvenovali v té místnosti, tak pokud tady není papuánec nebo někdo takovej skrytej někde, já bych ho poznal, ale jich znám celkem od Vojty Novotnýho řadu, tak se budeme lišit velice málo v té naší DNA. Jo, zhruba, když to zase strivializuju, v jednom z tisíce písmen, 0,1%. Kdyby tu byl ten papuánec, tak se budeme lišit ve třech, ve čtyřech. Ale ty rozdíly jsou maličký, všichni lidi na této planetě jsme jeden druh, to je mimo
Můžou různý rasisti něco vymýšlet, ale fakt jako biologie říká něco úplně jiného. Jsme jeden druh. Takže se lišíme málo. Ale přesto se lišíme, že jo? Někdo je prostě hubený, někdo je silný, někdo je chytrej, někdo je méně chytrej a tak dále. No a někdo může běhat a jiný ne. Někdo je přesně hudebně založený, to je velice složitý. Inteligence, vztah k hudbě, to jsou věci, které jsou strašně složitý, ale zajímavý, že jo? A zároveň ale v to, takže ty rozdíly jsou malý a přesto jsou takhle veliký vlastně mezi náma rozdíly, když se na sebe podíváme. Ale v tom mikrobiomu se můžeme lišit mnohem víc. Takže tam, kdybychom se tady osekvenovali náš mikrobiom, tak ty rozdíly budou velký. Jo, třeba 20%, 30% až 40%. A že jo, to bychom museli tady zjišťovat, ale kdo má třeba každý den průjem, že jo, bude mít hodně jiný mikrobiom, než někdo, kdo má takzvaně, kdo se nemůže vyloupnout celoživotně. Někdo, kdo cestuje hodně, bude mít jiný mikrobiom, než někdo, kdo neopouští českou hlínu. Jiný z nás, kdo prostě je špindíra, že jo, ho bude mít jiný a tak dále. Primárně ho dědíme po mamince, to znamená, že když prostě při porodu procházíme tím prostě maminky tělem, tak se kontaminujeme. A to je benefiční, tak to má být. Takže ve chvíli, kdy se narodíme císařským řezem, tak nás tohleto mine a důsledky jsou velký. Taková ta móda před 30-40 lety, kdy prostě herečky a tak dále, císařský řez, nebudu se tím jako tak trápit, že jo. Tohle už víceméně skončilo, opravdu vzdělaní lidé ví, že císařský řez, i ty lékaři, že se k němu přistupuje, když je to nezbytné. Protože v tu chvíli opravdu to dítě se nekontaminuje a ono se nakonec kontaminuje a kontaminuje se třeba z kůže toho porodníka, že jo? Což není úplně to, co byste chtěli, aby to dítě dostalo. A ukazuje se, že právě děti, které se narodili císařským řezem, mají mnohem víc alergií, mají mnohem větší predispozici k tloustnutí a prostě věci, které jsou rozhodně nepříjemné. A diskutovalo se, to se ví dlouho, a diskutovalo se, čím to je, je to způsobem kojení a je to způsobem porodu a tak dále. Ne, ukazuje se, že hlavní roli v tomhle patrně má mikrobiom. Takže to je tady řečený. Jo. Další věc je prostě antibiotika. Myslím si, že tam k tomu budu mít nějaký další slajdy, ale to je taková citlivá věc. Jo. Já hlavně zdůrazňuji, že v těch mojich přednáškách nechci zpochybňovat klíčovou roli antibiotik. Antibiotika patrně zachránili několik z nás tady přímo na životě a zejména pokud jste měli, já nevím, nějaké infekce, třeba já jsem zrovna loni jsem si prostě přiložil píjavku a pak jsem trouba stoupnul do bahna, že jo, a dostal jsem otravu krve, taková nabíhala akorát a ty antibiotika královsky, že jo, mě z toho dostali. Jinde bych v lepším případě přišel o nohu před jejich objevem. Ale zároveň prostě ty antibiotika mají negativní určitý efekt. A zejména, když jíme jako pilulky zbytečně, prostě antibiotika jsou všude v současné době, jsou v mléce krav, protože ty krávy jsou dostávají určitý množství antibiotik, aby nedostali záněty vemen, dávali se do slepic. Teď Evropská unie to řeší, takže myslím si, že už je to v podstatě zakázaný, já to nesleduju, ale pokrok v tomhle směru jistě nastal, ale jsou stále veliké rezervy, je právě to předepisování antibiotik. Pro dospělí to není problém, u dětí prostě je dobré to zvažovat a tak dále. Jsou krásné studie, které ukazují prostě korelaci s tím,
kolik jste dostali antibiotik do 2-3 let věku vašeho života a pokud hodně a pokud málo, tak se z toho dá vyčíst dost špatných věcí. A tohle už jsou studie, které jsou opravdu pevné, založené na desítkách tisíc lidí. Takže si to tak můžete se zeptat doma, kolik jsem měla antibiotik, když jsem byla maličká a hledat, co se z toho dá odvodit. No, takže ten mikrobiom donedávna byl takzvaně zapomenutý orgán, že jo, něco, co prostě jsme vlastně nevěděli, že to hraje tak významnou roli a ono jí hraje. Tady je k těm antibiotikům, prostě to cítím jako potřebu vždycky opravdu zdůraznit, protože v současné době bláznivý, kde lidi odmítají vakcíny, že jo, prostě mě by před 5 lety nenapadlo, že prostě se budou odmítat vakcíny. Jo? To je zhruba stejný, jako kdyby lidi řekli, pojďme někdo jezdit vlevo a jiný vpravo a tak dále. Prostě, jo? V demokratické společnosti bychom si k sakru měli každý vybrat, jakou, na jaké straně chceme jezdit. Jo? To prostě hlava nebere. Takže radši prostě, takže aby někdo nespochybňoval ještě antibiotika, protože jsem někde něco řekl, tak zdůrazňuji, že já v ně věřím, ale zároveň všechny data ukazují, že jich máme příliš mnoho a to, že přináší problémy. A ty problémy spočívají v tom, že ty antibiotika zabijou toho, já nevím, tu bakterii, která je v krku zrovna zlobí, ale zároveň zabijou celou řadu bakterií ve vašem střevě. A některé se vrátí, ale některé už se nevrátí. A ty, co se nevrátí, ty tam v konečném důsledku chybí. A to je takový asi jednoduchý pojetí toho, proč bychom měli prostě zvažovat, jestli ty antibiotika potřebujeme, anebo to zkusili napřed bez nich. Tady jsou různé forky, tak tohle, co jsme si říkali. V podstatě nikdo nemá 3000 bakterií, to je takovej součet všech bakterií, bakteriálních druhů, které byly u lidí nalezený. Jo? Ale jsou určitý charakteristické záležitosti, třeba Japonci mají jednu bakterii, která jim pomáhá trávit suši. Takový, když máte suši a máte takhle ty řasy sušený, no tak realita je taková, že nám to může chutnat, mě rozhodně to chutná, ale žádnou energii si z toho nevezmu. Prostě, jak se říká, vykajdím je tak, jak přišli. Jo, prostě nestrávím je, nedokážou je ty moje bakterie strávit. A Japonci mají bakterie, které je dokážou strávit. Protože už jí mořské záležitosti sušený zasy, že jo, 1000, 2000 let určitě a evolučně byli úspěšní ti, kteří prostě dostali takové bakterie, které jim umožnili nějakou energii z těchto sušených řas získat. To jsou původně mořské bakterie, které se v nás ujaly, takže jsou takovéhle specifické záležitosti a těch rozdílů potom je spousta dalších a to tam, myslím, ukazuju. Prostě v současné době se sekvenuje mikrobiom lidí, kteří pijou kafe a kteří ho nepijou, že jo, a kteří vstávají ráno a kteří vstávají večer a hledá se korelace, jestli to má nějaký vliv. No a tady jsou prostě choroby, které jsou spojované do jisté míry s mikrobiomem. Jo? Takže, a to je jenom takhle pár nasekaných. Takže hodně. Jestli je to pravda nebo ne, ještě zůstává trošku, řekl bych, že bych to odložil, ten verdikt, ale zdá se, že spíš teda je ten vliv mikrobiomu opravdu veliký v celé řadě případů. A tady máte tlustou myš a hubenou myš, jo. To není celkem zvláštního, jenomže zvláštní je to, že v roce 2015 udělali Američani takový pokus, který v té době určitě byl vědecká událost číslo, ten týden možná díl, číslo 1, a to, že vzali z té tlusté myši mikrobiom a vpravili ho do té hubené myši. A ta hubená myš stloustla pořádně. A když vzali ten mikrobiom z té hubené myši a dali ho do té tlusté, tak ta tlustá zhubla. Takže
Tohle byla jako atomová bomba. Představte si prostě, že by farmaceutické firmy rozdávaly pilulky s mikrobiomem nebo s něčím, který by vám umožnili zhubnout nebo stloustnout dle vaší chuti. To překonává všechny auta, které se vyrobí. Tahle firma by měla větší zisk než všechny automobilové firmy na světě. Jo, to už je jako v zásadě vypočítaný. Protože ze 7 miliard lidí je 1 miliarda obézní, že jo? 1 miliarda je napůl obézní a tak dále. Prostě to je trh, který nemá v období. Takže byla veliká radost. Ukázalo se, naštěstí nebo nenaštěstí, že to u lidí takhle nefunguje. Prostě můžete si brát stolici zhubenýho a dávat jí tlustýmu a naopak a nic se nezmění. Veliká ukázka toho, že jsme prostě složitější než myšky. Jak jsme si popsali, že jsme z chodící zoologické zahrady, tak prakticky každý jiný organismus je chodící zoologická zahrada. Ne třeba v takovém rozsahu jako my, protože my jsme gregariózní, máme pestrou potravu a tak dále, pohybujeme se po celém světě, takže my těch mikrobů máme ještě víc než jiný organismy. Ale spousta, tady je muška drozofila, že jo, ve chvíli, kdy vysterilizujete samečka, tak se s ním samičky nebudou pářit. Prostě jim nevoní, je nějaký sterilní, že jo, nazdar. Je spousta krásných příkladů z přírody, kde třeba se vezme myš, pouštní myš z Arizony a dá se jí, řekněme, nějaký takový kreosote, což jsou takový kytky, které v té poušti rostou. Ona je zvyklá je baštit, sní je a je v pořádku. Ve chvíli, kdy tyhle ty kytky dáte myši v laboratoři, bílej myši, tak chcípne, protože pro ní ta kytka jedovatá. Samozřejmě, to by nebylo nic překvapivého, když sníme něco jedovatého, tak může být po nás. Ale když se vezmou mikroby z té pouštní myši a dají se do té laboratorní a potom se té laboratorní dá ta jedovatá kytka, tak ona už pro ní není jedovatá. Jo, takže až takovejhle veliký dosah to má a ukazuje to moc toho mikrobiomu a ukazuje to, že třeba právě na tu naší tak zásadní v naší společnosti obezitu, že tam může být obrovský vliv. Prostě pokud máte mikrobiom hodně dobrý, tak bere z té potravy maximum, mnohem víc, než byste chtěli. Pokud někdo štíhlej, kdo nemůže zhubnout, jak se říká, i kdyby se ládoval, tak prostě jeho mikroby jsou třeba složení, že vlastně tu potravu špatně tráví, ona jim projde prostě. A tak dále. Je to mnohem složitější, protože je to celý ekosystém v tom střevě. Jo? Říkali jsme si, že je v nás zhruba 1000 druhů. Takže to bohužel není tak jednoduché, jak bychom si představovali. Možná si vybavíte ty reklamy v televizi, jak prostě si dají nějaký probiotika a takhle ty šipky krásně tam běhají v tom bříšku, že jo, a všichni se usmívají a prostě bude jim to výborně trávit. V zásadě to tak nefunguje. Jo. Možná jste si taky všimli, že ještě před pár lety ta reklama také na konci bylo napsáno, že to je podpořeno výzkumem Karlovy univerzity. Jo. To už sundali, jo. Karlova univerzita je žalovala a tak dále, bylo kolem toho docela veselo. Takže tohle už není. Neškodí to. Ty probiotika neškodí. Jo. Takže když vás baví je jíst, určitě si neškodíte, ale že byste si ten mikrobiom posouvali do nějaké jako lepší kvality nebo někam, tak to se vám taky asi, myslím si, že v současné době nepovede. Protože platí to, co jsme si říkali o naší DNA, že 7 miliard lidí se každý liší. Prostě je to tak zařízený v přírodě. A 7 miliard lidí a každý má jiný mikrobiom, střevní. To znamená taková ta jednoduchá představa gastroenterologů a smysluplná lékaři si vždycky musí to nějak rozlišit. Že jo? My biologové máme tu výhodu, že nikoho neléčíme, si o tom můžeme povídat, že jo? Ale oni potom rozhodujou. Takže to měli rozdělený prostě podle typu stolice a tak dále. Jo, ale není, je to kontinuum v podstatě. Je to strašně složitý. A to znamená, že prostě přijít na to, aby jsme měli třeba nějaký
pilulku, která by prostě pro vás byla ideální a zlepšila vám mikrobiom, zatímco vašemu sousedovi by se dala jiná pilulka, to je hodně daleko před náma. Nebude to vůbec tak jednoduchý. No ale jsou případy, kdy už to samozřejmě hraje roli a tady je jeden, prostě v současné době, když jste v nemocnici, tak máte docela dobrou šanci, že dostanete takzvaný Clostridium difficile. Zejména ve Spojených státech, v Čechách to není tak zlý, ale je to taková klasická nemocniční záležitost a lidi na to umírají. A umírá jich na to desítky a stovky tisíc v bohatých zemích ročně. Jo, to jsou takový ty v tichosti, staříci prostě hold a najednou jsou pryč. A je to často právě tohle Clostridium difficile, moc se o tom nemluví, protože ho chytnete v nemocnici, takže vlastně ten celý systém je nějakým způsobem dost vlastně pracuje v opačném gardu, než byste čekali. A to Clostridium je rezistentní na antibiotika, prostě ve chvíli, kdy ho máte diagnostikovaný, tak to není dobrá zpráva. A ukazuje se, že na to opravdu funguje to, co, čemu se říká fekální transplantace, to znamená výměna stolice, jo? Klistýr. Že jo, za Švejka prostě se to dělalo, trošku se tím trestalo v těch, že jo, klistýr a tak. Takže oni jako kdyby věděli, co dělají. Prostě klistýr v tomhle tom pomáhá a v současné době se ještě jich moc nedělá a věřte tomu, že za 10 let se jich bude dělat víc, že jsem to předpověděl. A tady je prostě, že jo, máte červený kříž, darujeme krev, všichni a je to v pohodě. No ale on už je taky hnědej kříž, jo, o kterým se tolik nemluví. A protože to dávání má zcela jiný aspekt. Jo. Když jdete do nemocnice a jdete dát krev, tak vás tam posadí a všichni se cítí fajn a dají vám prostě různé dobrůdky a prostě, já nevím, omluvenku do práce a tak. Zatímco, když jdete dát lejno, tak jdete zezadu, že jo, moc vás nikdo se k vám asi to s váma neřeší, žádný metály za to nejsou, navíc musíte být správně nastavený, že jo, má to svoje komplikace. Takže donedávna se to prodávalo, to lejno, takhle na internetu. Byla tam spousta zajímavých způsobů. Prostě, že jste si ho dali do mixéru, že jo, a pak jste si ho napumpovali ze zadu a tak. Prostě je to celá subkultura. V současné době se to zkomplikovalo, zejména ve Spojených státech, kde to mělo hodně zelenou. A to, protože bylo soudně vyhlášeno, a opravdu to je v zákoně ve státech, že nejste, že každé lejno má v podstatě status léku a vy ho nemůžete darovat. Takže ve Spojených státech svoje lejno nemůžete darovat, jinak ve chvíli, kdy ho darujete svýmu sousedovi, tak jste se dopustili trestného činu. Protože to lejno má status léku a lék může podat jenom lékař. Takhle jednoduchý to je. Proklid duše, zatím už jsem o tom někde mluvil a nemám protichůdné informace. Čeští zákonodárci to zatím neřešili. Tady v Čechách jsme stále majitelé našeho lejna a můžeme ho dát, komu chceme. Jak dlouho to vydrží, nevím, že jo, ale každopádně takhle asi se zdá, že to ještě je. No a takže ono opravdu je to takový zajímavý terén, který se velice vyvíjí, že jo, tady je často se to, ty drahý lejna jsou prostě opravdu jako kvalitní, z výborných dárců, hodně chytrých a tak, jo. Prodat se dá naprosto všechno, jo, i lejno se dá prodat prostě velice elegantním způsobem. Takže můžete si nechat osekvenovat mikrobiom. Mě ho sekvenovala opakovaně firma Ubiom. Nedávno jsem se na ně koukal v Kalifornii a mělo to tam nějaký dramatický průběh. Všichni jsou v base nebo na útěku z té firmy.
jo, okrádali pojišťovnu, prostě asi to nesekvenovali, napsali tam něco a tak dále a za tohle jsou docela pálky v Americe, takže část je v base a část utekla do Německa. Takže budete se muset obrátit na jinou firmu a já jsem se hned podíval zrovna včera a už to dělají v Čechách, takže to bude určitě legální a v pohodě. Zase problém těchto firem je, že oni vám to udělají, to o tom není pochyb a spoustu interpretací vám dají, ale otázka je, co z toho je pravda. Jo? Často to třeba nesedí, nebo zatím je to příliš časná informace. Ale každopádně je to zajímavý, dozvíte se, co hostíte, že jo? Jestli tam máte nějaký vzácný bakterie třeba a můžete se cítit líp a tak dále. Má to spoustu zajímavých aspektů. Jo, tady třeba, já nevím, jo, možná si vzpomenete na Černý barony, jak tam prostě takzvaně pšoukají, že jo, a připalujou ten prd sirkama. Tak realita je taková, že tohle z nás by opravdu dovedlo jenom zhruba 30%. Jo, musíte mít metanogenní bakterie, aby vytvářely metan, takže opravdu ne každý herec to dokázal zahrát. Potom je třeba film Poslední císař. Už je to starší film, ale možná si vzpomenete, že čuchali k tomu lejnu toho císaře každý ráno. A my jsme si říkali, ty Číňani to jsou teda zaostalí. Ne, že jo, čínská medicína je prostě 5000 let zkušeností a oni věděli a prostě podle pachu samozřejmě, když je to zkušený člověk, tak odhadne zdravotní stav, maličko, prostě indicie. Jo, takže toho už si nikdo legrace nedělá. Zatím se to asi běžně nedělá v evropské kultuře. Těžko byste doktora přesvědčili, ale prostě má to, dává to hlavu a patu. Takže těch věcí je spousta. Jo. Já jsem vyndal ty slajdy, protože jsem si říkal, že by to bylo moc dlouhý, ale každopádně tady pár takových, jo, co to přináší. Třeba NASA navrhuje, aby si banky pokryly podlahy vzácným druhem bakterií, které zůstanou na botách k oblečení kriminálníků. Jo? Že prostě ve chvíli, kdy do té místnosti vstoupíte, tak se bude vědět, že jste tam byli na základě mikrobiomu. Jo? Obzvlášť zajímavé je třeba takzvaný tanatomikrobiom. Co se děje s tělem po smrti? V tu chvíli bakterie opravdu ožijou. Je to obrovský pro ně, řekněme, zážitek vzácnej, protože nás musí zpracovat zevnitř. Nemusí to, většinou to nikdo nevidí, že jo? I když, nevím, jestli jste zachytili, byl takový zajímavý případ v Dánsku, kdy chlapík umístil kameru do svý rakve, když umřel, a aby mohli pozorovat všichni, jak to, co se s tím tělem děje, až po nějaké době to soud teda soudním příkazem zakázal nebo přikázal tu kameru vypnout. Ale z hlediska právě kriminalistiky a tak dále se řeší prostě, protože realita je taková, že ještě 2 roky poté, co někde leželo lidské tělo, třeba měsíc, a pak bylo odnešený, tak ještě 2 roky podle složení bakterií v tom místě zjistíte, že tam to lidské tělo bylo. Jo, prostě to je pro mikroby obrovský svátek. Prostě ty se rozjedou. Záleží zase, kde leželo a tak dále, jo, takže farma v Alabamě a je spousta čekatelů, který už prostě se těší, až si tam někde taky lehnou a bude jejich tělo k dispozici pro studium mikrobiomu. Tohle je důležitý. Mikrobiom ovlivňuje účinnost terapie rakoviny. A to opravdu důležitě. Takže ve chvíli, kdy je třeba diagnostikovaná rakovina tlustého střeva, dostanete léky, ty léky jsou samozřejmě drahé a jde o život.
o tom není pochyb, jestli zaberou nebo ne, jak zaberou a tak dále. A v současné době se ukazuje, že velice záleží na tom, jaký máte mikroby v tom střevě. Takže v těch dobrých lékařských systémech už vám osekvenují mikrobiom a volí lék podle toho, samozřejmě v jakém stádiu ta rakovina je a tak dále, lékařský kritéria a také, jaký máte mikrobiom. Jo? Takže tohle už směřuje k té individualizované medicíně, která by byla mnohem efektivnější než jiné formy. A uvidíme zase, jak se to bude vyvíjet. Ale každopádně tohle se už platí a je to bráno s velikou vážností a proto právě třeba, myslím, že to je Thomayerova nemocnice, která jako první v Čechách teda založila tuhle tu fekální banku a to znamená, že všechny ty stolice, lejna, nebo jak tomu chcete říkat, které jsou tam uložené, opravdu byly osekvenované, ví se jejich složení, ví se, že tam nejsou patogeny, samozřejmě, že tam nejsou viry, že tam nejsou priony a tak dále. A podle složení těch bakterií se potom volí, komu se dají, komu budou poskytnuty a komu ne. Takže to je celkem opravdu takový zase velice pozitivní záležitost v tom lékařském systému. Jo, tady necháváme tu personal cloud a tak, prostě každý rozdíl v našem způsobu života nás nějakým způsobem posunuje ten mikrobiom. Každopádně se ukazuje, že čím diverznější ten mikrobiom máte, to znamená, čím víc druhů máte, tím lépe. Je to jako v ekologii, čím je v boubínském pralese je víc druhů rostlin a ten prales vydrží zásah hurikánu mnohem lépe než monokultura smrků, že jo, která lehne celá, tak stejně to je jako ve chvíli, kdy máte pestrý mikrobiom a dostanete třeba silné antibiotikum proti borelioze třeba, tak ve chvíli, kdy ho máte pestrý, tak se z toho za 14 dní se ten mikrobiom zberchá a vrátí se do toho původního stavu. Pokud jste ho měli špatný, tak ho budete mít ještě horší. A on se nejenom, že se nevrátí do toho původního stavu. Jak ho mít pestrej? Rozhodně teda, jak jsem říkal, no, jestli chcete ty probiotika, tak ale ne, to jako fakt nepomůže. Prostě já hlásám to, že pestrej ho budou hlavně děti. Váš mikrobiom se ustaví zhruba do 2 let života a pak už zůstává. Pokud byste měli hodně antibiotik, tak se vám bude posouvat, zhoršovat, ale pokud je nebudete mít, tak víceméně ten mikrobiom zůstává. Jo? Samozřejmě, že bude trošku jiný podle vašeho způsobu života, jestli jste vegetariáni, nebo jestli prostě se proplachujete alkoholem a tak dále, bude jiný a tak, ale ty rozdíly nejsou tak velké. Každopádně pomůže, když jíte pestrou stravu, a když cestujete a hlavně ty děti nechat prostě kontaminovat. Jo. Opravdu já jsem prostě proti tomu mainstreamu teď. Jo. Den čistých rukou, jo. To mě úplně ničí. Jo. To prostě bych zakázal, jako, jo. To je zločin. Den čistých rukou je zločin na dětech. Jo. Prostě mejt si ručičky a tak dále. Samozřejmě za covidu, jo, to ne, to za mnou taky přišli novináři a jak to teda za covidu. A říkal, ne, prosím vás, udržujme všechno, jinak to, i když zpětně vzato nakonec jsme to chytli víceméně většina z nás, ale každopádně teda ta hygiena v tu chvíli jela podle jiných pravidel. Že jo. Ale já jsem přesvědčený, že by se prostě děti měly nechat kontaminovat, hrát si s půdou, prostě když si strčí takhle kousíček z květináče, to je přesně ono, aby jezdili na prázdniny prostě do přírody, aby byli, pokud možno, zdá se, že opravdu děti, které vyrůstají na farmě, kde jsou velká zvířata jako koně, krávy, ty mají nejnižší procento alergií. Jsou na to studie rozsáhlé ve Skandinávii. Jsou dokonce studie, že městské děti, které nikdy nejezdí do přírody a které jezdí do přírody, tak zase už se mají. Už, lidský život je dlouhý. Že jo? A všechny granty jsou na 5-7 let. Ale vy na tohle potřebujete 30 let, že jo? Abyste prostě to dítě sledovali minimálně do 30 let. Ale už ty studie jsou.
v Anglii, ve Skandinávii, kde je velice dobrý zmapování toho, jaký si dostalo to dítě léky za celý život prostě v tom systému. Dá se skorelovat prostě spousta informací, tak se ukazuje, že to hraje roli. Jo? Dál dánská studie ukázala, že čím jste bohatší, tím máte pestřejší mikrobiom. Tak si drbali hlavy, čím je to. V zásadě je to asi tím, že bohatší lidi víc cestujou a prostě se maličko kontaminujou, chodí do etnických restaurací, prostě ten celkový pestřejší způsob života se projevuje nějakým způsobem i v tom pestrosti toho mikrobiomu. Co tu máme dál? Jo, tohle, co jsme si říkali, to je právě ten problém. Prostě je to skrytej, zajímavý, je to ukázka toho, co prostě, že často to podstatné je skrytý našim očím. Prostě ukazuje se, že ty mikrobiomy v těch bohatých zemích, to znamená v Evropě, v Japonsku, ve Spojených státech, jsou chudší. Je tam prostě méně druhů, než když si vezmeme nějaký Afričany nebo Janomami z Brazílie a tak dále. Oni ty Janomamové umírají ve 30, jo, ale to není kvůli mikrobiomu. Dokonce se teď v současné době se může osekvenovat lejno, který je starý třeba 300 let, 400 let. A tam krásně vidíme, co tady, jaký bylo složení té stolice a mikrobiomu našich předků. To už se dá určit a ukazuje se, že bylo pestřejší. Takže my prostě těma antibiotikama postupně, jako kdyby jsme odškrtávali, likvidovali, jako když máme hmyz, ubejvá hmyzu. Nakonec každému je to šum a fuk. Jo. Možná tady ne, že jo, jo? Proto jsme se tu taky sešli. Že jo. Ale v hospodě těm chlapům to bude rozhodně šumák. Bohužel tak jednoduchý to není, je to škoda. Že jo. A napřed mizí nenápadně, mizí takový ty vzácný brouci, jenom entomologové si toho všimnou. Ale pak najednou začnou mizet další. Ten ekosystém je chudší a chudší, prostě chemii, která je aplikovaná a tak. A něco podobného se děje v našem střevě. Poměrně podobná záležitost. No a nakonec, co je další součástí, a asi poslední, jo, neděste se, že je ještě teda parazitom nebo eukaryom. Prostě to naše tělo ještě se tam přidává k tomu mikrobiomu takzvaný eukaryom nebo parazitom. To znamená něco, co jsou větší organismy, než jsou bakterie. Jo? A samozřejmě ještě je to složitější, to už jsem tu neřekl. Ještě viriom, že jo? Viri, jo? Všichni víme, že jsou viry. Že jo? COVID naučil populaci vědět, že jsou viry. Viry jsou důležitý a virologové dávat prachy virologům dává smysl. Že jo? Výborná poučka z covidové éry. Takže ještě máme viriom, ale ten je složitý, ten tu ani neukazuje. A pak máme teda tenhle parazitom. No a obecně, že jo, se předpokládá, a to je teda to, co studuju, že jo, protože jsem z parazitologického ústavu, a takže se předpokládá, že paraziti jsou zlí, že jo. Vesměs, jako já studuju tuhletu trypanozomu a tu, když dostanete do krve, tak opravdu celkem je to jasný, protože umřete. 98% lidí umře, když nejsou léčeni. Takže to nechcete. Tohle je plasmodium malarický, na to umírá v současné době zhruba 1 000 000 lidí ročně, to znamená během této přednášky umřelo několik lidí na malárii. Zhruba, já nevím kolik, 40 vteřin, každý 40 vteřin je to jeden člověk. A to jsou úmrtí na malárii, ale případů malárie je 1 000 000 000. To znamená, každý 7. člověk má jednou za rok malárii. To neznamená, že by se svíjel v křečích, jako jsem často viděl, nebo často ne, ale párkrát v tropech, ale prostě mají třeba jenom horečku a tak, takže nejsou to jako fajn. No, jenomže zase, tak jak to už chodí, že jo, v přírodě není nic černobílého a prostě to, ta celková myšlenka krásná lékařů a parazitologů, vyléčíme všechny, zbavíme lidstvo těchto parazitů, která byla úspěšná,
Je spousta Nobelových cen za vyřešení životního cyklu parazitů a vymyšlení léku, který víceméně toho parazita odstranil. Pro vaši ilustraci, neví se to, malárie byla ještě na Hlubokej v rybníce, v kterým se koupu, že jo, do roku 1860 zhruba, nebo takhle nějak. Před 150 lety v Čechách byla malárie, poslední případy malárie byly na Jižní Moravě, že jo, který sem zanesla sovětská armáda. To jim nevyčítám, že jo, ale prostě hold jako komáři se na nich nasáli a nějakých pár let to na Jižní Moravě cirkulovalo. Tady tyhle si věci se můžou vrátit, ale každopádně vymícení většiny těchto parazitos prodloužilo lidský život, prodloužilo kvalitu života v těch bohatých společnostech. Ale jsou případy, kde to tak černobílý není. A prostě kde evidentně platí, že jsme z té vaničky vylili s tou vodou i dítě. A že prostě někteří paraziti vlastně nejsou paraziti, ale jsou to komensálové, jsou to souputníci naši. Prostě třeba jsou ekl a my jsme měli dobrý pocit je zlikvidovat, ale ukazuje se až po dlouhé době, že vlastně bychom to neměli dělat. Jo? Ale to už je na jiný povídání a tady jenom je prostě ten spíš takový koncept, který se jmenuje třeba Old Friends Hypothesis nebo Hygiene Hypothesis a vidíte, že prostě na jedné straně tadyhle máme spoustu chorob, které zmizely. Tuberkulóza, strašná choroba, že jo, spoustu lidí, to bylo utrpení prostě před 60-70 lety, že jo. Hepatitidy, spalničky, prostě jsou pryč, fajn. Ale jiné choroby nám naběhly, jo, v tichosti. Crohnova choroba, když se bavíte s lékaři, starý lékaři říkají, to jsme viděli v mládí jednu za rok. Teď jsou na to, teď je to spousta lidí, tady z nás by jí mělo. Multiple sclerosis, teď nevím, jak se to česky jmenuje. Mě to vypadlo. Astma, cukrovka a tak dále. Jsou to choroby, které letí nahoru. Čím je to způsobeno? Velká diskuze, že jo? Takzvaně $1 million question, otázka za $1 million jí zodpovědět. A jeden ještě slide, který tady ukazuju, je, prostě když se bavíme o červech, tasemnicích, škrkavkách, roupech, že jo, tak zejména ženy na to mají svůj názor, nechtějí mít tyhle zvířátka v sobě, tak je takovej jednoduchá korelace. Tady, když se podíváte, tak v té bohaté, nejbohatší části světa, tak máme spoustu autoimunitních chorob. Máme spoustu chorob, které nejsou v Africe, které nejsou v té chudé Asii. Pak ty, a některé země, jako Jižní Afrika, Japonsko a Austrálie, jsou třeba někde mezi. Jo, to znamená, ještě jich nemají tolik, jsou poměrně bohatí, ale oni se přesunou do červené barvy. A potom ty červy shodou okolností jsou přesně tam, kde ty autoimunitní choroby nejsou. Jo? Takže ano, ne každý chce mít prostě střevoplný tasemnic, ale zároveň možná je to někdy lepší, než mít nějakou pořádně nepříjemnou autoimunitní chorobu. Takže ten vývoj spěje k tomu, že, a já se domnívám, že to tak bude, i když kdo ví, že třeba budeme dávat dětem pilulky, v kterých budou vajíčka helmintů, to znamená červů, který budou třeba sterilní, to znamená, že se jenom vyvinou, nějakým způsobem budou stimulovat tu imunitní odpověď, ale nebudou se moc šířit na někoho jiného, protože to je ten problém, že jo, tím nikdo, žádný regulační úřad, žádný civilizovaný zemi
nedovolí, abyste se infikovali něčím, co můžete infikovat okolí svoje. Jo? Protože tam pak zase vlastně na úkor svého zdraví ohrožujete někoho jiného, pro koho už to může být vyloženě patologická záležitost a tak. Ale ve chvíli, kdy je to třeba parazit, který se nemůže rozmnožit, ty vajíčka budou sterilní a tak dále, tak je ten problém vyřešený. Takže jde se na to různými způsoby, je to zase téma samo o sobě, ale lze si to představit a uvidíme teda, jestli se to bude realizovat. Už vychází velice seriózní knížky na tohle téma, že jo, tohle je opravdu špičkový mikrobiolog, Missing Microbes nebo The Epidemic of Absence. Prostě něco jsme ztratili a ani o tom nevíme. Dokud to neštudujeme, dokud prostě ono to se neprojeví, že teď nemáme už 1000 bakterií, druhů bakterií, jako měl váš pradědeček, ale že jich máme jenom 905 a těch 95, že zmizelo. A teď co? No a my už víme, že to nějaký efekt má. A co s tím dál uvidíme. No a tohle je naše laborka, která vlastně nic z toho nestuduje. A navíc je to stará fotka, už jsou všichni někde buď v cizině nebo jinde v Čechách, ale ještě, kdo se mnou zůstal, když se takhle podívám. Tenhle, tadle a to je všechno. Jo, tadle ještě taky. Takže tak to ve vědě chodí, že prostě ty studenti odcházejí a tak. Ale. A my teda se zabýváme studiem parazitů. Samozřejmě, že na závěr, že jo, a pokud by byl nějaký dotaz v tom smyslu, že parazitologický ústav se snaží přežít tím, že když už v té zemi nejsou žádný paraziti, takže aspoň se je snaží zase vrátit zpátky, aby vymyslel jako důvod své existence, tak nemůžu to potvrdit ani vyvrátit, že jo, ale každopádně tahle možnost tady taky je. Takže děkuji za pozornost a rád budu zodpovídat dotazy, když budu vědět odpovědi. Jenom hloupej parazit zabije svého hostitele. Že jo? Je v zájmu každého parazita udržovat toho hostitele ve formě, aby se mohl šířit. Jak ovlivňuje mikrobiom psychickou stránku člověka? Aha. Dělají studie, že se koukají na lidi s psychickými potížemi, na jejich mikrobiomy jsou tam jasný rozdíly. Autistické děti mají úplně mizerný mikrobiomy. Takže taková ta obava, že na sebe že dostanete od mazlíčků, jo, děje se to. My jsme prostě hodně vysterilizovaná a deparazitovaná společnost, já si myslím, že mnohem víc, než je benefiční našemu zdraví. Já jsem parazitolog, takže já jsem i předtím i potom do sebe dostal spoustu dalších parazitů, o kterých tolik nemluvím. Měl jsem asi 3 tasemnice, zhruba tak já nevím, podle toho, co jako jsem mohl zdokumentovat, asi 10 metrů jich bylo. Jak jsem o ní přišel, to mám zakázaný říkat od manželky. No. Vy u myší uděláte tu Crohnovu chorobu a potom ty myši infikujete určitě parazitama a zjišťujete, jestli ji vylepšujete, jestli ji teda léčíte. A opravdu, že jo. Jakého parazita z těch, které jste neměl, byste si chtěl vyzkoušet? Mám jednu trypanozomu vyhlídnutou z potkanů. Nemůžeme sehnat muňku, platím 200-300 korun za muňku z fleku, jo. A jsem připravený k vyjednávání. V současné době jsou úžasné experimentální léčby, zejména ve Spojených státech, ale už i v Evropě, kdy úplně slepí lidi, ty lidi začínají vidět, světlí, tmaví a tak dále, jo. To je úžasný. Až to dítě bude dospělý, tak vás může žalovat, že jste mu zasáhli do jeho DNA proti jeho vůli. V tom reprodukčním věku, když je vám kolem 30, tak jste před ním bráněný, ale ve 40 dostanete chorobu, která vás zabije. Můžete uvést příklady breberek, v dřívějších dobách považovaných za parazity a dnes jsou to skvělí symbionti? Já si myslím, že je pro to dítě dobrý mít roupy. A občas někdo měl mutaci, změnu v té svojí DNA, která ho bránila před tím parazitem. Jo, on tu malárii dostal, ale nezemřel na ní. Prostě nezemřel. A je to...